Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nových Guinnessových rekordů, který zvládnete udělat doma. Když tak o tom přemýšlím, tak i s tímhle s tím videem jsem udělal vlastně Guinnessův rekord v počtu řečených Guinnessových rekordů českým youtuberem. Jo. No, tohle to zatím řešit nebudeme. Nějaký Guinnessový rekord zkusím v létě s dalšíma kamarádama a my se do toho jdeme teďka vrhnout. Hnedka na začátek si dáme žonglování. Jo. Tak, jelikož nemám žonglovací míčky, tak jsem si došel pro nějaký malý cibule. Ale neuvědomil jsem si, že mám zlomenou ruku, takže mi to možná asi nepůjde. No, není nic jednoduššího, než to zkusit. Hele, jo, tak nic moc. Zkusíme to lepšejc, jestli se to povede. Aha, tak nic, ale kdybych to zkusil s vajíčkama. Ne, to už tu bylo. A když se koukám na zdi, je to tady pořád. Teď už fakt jdeme na to. Nejvíc chytů míčku při žonglování je 422 za jednu minutu. A zvládnu to Zdeněk Bradáč z České republiky. 11. Nejvyšší počet míčků, se kterým kdy kdo dokázal žonglovat. A zvládnul to Alex Baron. Nejdelší žonglování třeba míčkama poslepu David Trash 6,5 minuty. No, se 4 míčkama, lomeno cibulema, to radši ani nebudu na tu výdrž zkoušet. Každopádně tenhle Guinnessův rekord patří taky Zdeňku Bradáčovi k nám do České republiky a zvládnul s nima žonglovat 2¾ hodiny. Nejvíc vyrobených a chycených papírových letadílek v týmu po 10 lidí bylo za 1 minutu 25. Nejvíc chycených letadílek za 1 minutu pomocí úst bylo 17 a zvládli to Japonci. Klasika, Japonci a jejich letadla. Nejvíc po sobě jdoucích zásahů cíle pomocí vlaštovky bylo 13. Kde mám petku? 1, pokus číslo 2. Tak to jsme skončili brzo. Každopádně nejdelší hod papírovou vlaštovkou měřil více jak 69 metrů. Kámo, kdyby tam nebylo okno, 71, pohodička. No, klasickou Rubikovu kostku tady nemám, ale věřím, že si ji všichni dokážete představit. Takže jdeme na Guinnessovy rekordy právě o ní. Nejrychlejší složení, 4,9 vteřiny. Což bylo zhruba takhle dlouho. Pokud byste ale byli třeba piráti, takže jednoruký, a zvládli byste to za 6,8 vteřiny, měli byste Guinnessův rekord. No a kdybyste byli třeba přeborníci ve food jobu, tak by vám ke Guinnessovu rekordu stačilo, kdybyste Rubikovu kostku nohama složili za 21 vteřin. Teď mě ale napadlo, žádný Guinnessův rekord třeba ještě není v tom, složit Rubikovu kostku pomocí jenom jedné nohy. Určitě jste viděli nějaký ty videa od Amíku, jak mají takový ty kelímky a u toho tleskají a různě to skládají. No, já mám jenom festiákový, ale myslím, že to bude stačit. Už jenom protože vůbec nevím, jak se to dělá. A tyhle Guinnessovy rekordy vlastně se budou spíš hodit lidem, kteří se v tom aspoň trošku orientují, protože já nevím, jak moc je to rychlý, ale podle těch časů asi hodně. Nejrychlejší sestava 3-3-3. 1,4 vteřiny. Pohoda. Nejrychlejší sestava 3-6-3. 1,8 vteřiny. Good. No, já myslím, že těmhle s těm kelímkům dáme asi vale a půjdeme se podívat na pingpongové míčky. Ale jak jistě všichni víme, tak velmi staré čínské přísloví říká, když nemáš pingpongový míček, stačí ti malá cibule. Nejvíce pingpongových míčků pinknutých do půl litru za jednu minutu, 6. Nejdelší soustavná hra přes síťku, 4 hodiny a 40 minut. Se teda upřímně divím, že jim neupadly ruce. No a nejvíc vyplivnutých a následně chycených míčků 76. Tak a teď si dáme něco, co je Čechům dobře známý, karbán. Nejrychlejší čas potřebný k uspořádání balíčku 36 vteřin a udělal to jak jinak než Zdeněk Bradáč. Nejvíc karet udržených ve vějíři 326. Nejvyšší domeček z karet 7,8 metrů. Což je minimálně tak dvakrát tak dlouhý jako vaše auto. Nejlepší čas na zapamatování si a potom následný výjmenování všech karet 21 vteřin. Vemte si, že za 21 vteřin si zapamatujete přesnou kombinaci toho, jak ty karty jdou za sebou. To je šílený. To já nestihnu ani projít. Teď půjdem k něčemu, s čím jsme si jako malí hráli téměř všichni. Lego. Nejvyšší postavená věž za jednu minutu 131 kostek. No a nejvyšší postavená věž z Lega za jednu minutu, ale pouze pomocí jedné ruky,
48 kostek. No a kdybyste si chtěli zkusit třeba, kolik toho taková Lego kostka unese, tak pokud na jednu ze spoda přidáte minimálně 38 dalších kostiček a udrží to, rekord je váš. No a jako poslední se jdem podívat na mince. Hele, euro! Nejrychlejc postavených 25 mincí na sebe 14,7 vteřiny. Nejvíc srovnaných mincí za jednu minutu 69. No a počet mincí, které byly použitý na největší pyramidu právě z mincí, 880. Já vám děkuju, že jste se podívali na další díl Guinnessových rekordů. Pokud byste chtěli další díly, tak stačí, když hodíte like. A téma příští Guinnessových rekordů mi můžete napsat dolů do komentářů. Mrkněte se na další videa a mějte se krásně. Ahoj!